Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa ze hry Ark Survival Ascended z mapy The Iceland a dneska se podíváme na ochočování Therizinosaura a Baryonyxe. Vybral jsem zajímavé barvy, nešlo mi o level, nebo teda ten Baryonyx sam mi šel o level, ale Therizinosaura jsem vybral podle barvy. Našel jsem tady toho zeleného level, ani jsem se nekoukl, je to jednička. Takže malý level, ale to nevadí, já potřebuju hlavně jako Therizinosaura na těžbu surovin, že já tady uspím. Jinak jsem zjistil, že tady ten Star Shield Horn, teď jestli si to vyslovuju správně, je strašně silný dinosaurus vlastně z toho módu. 2500 životů po tom, co jsem ho vyupgradoval a je strašně silný a to mám klasické nastavení. Takže doopravdy doporučuju do začátku. Jinak zase mi umřel Pteranodon. Umírají hodně často, už to potřebuje něco silnějšího než Pteranodona a než tady to z toho Star modu, tomu teď asi budu říkat, ale potřebujeme něco lepšího lítajícího, takže na to se chci taky v nejbližším videu podívat, ale ještě nevím na co, že bych našel buď něco modovaného, nebo bychom ochočili něco klasického už přímo v Ardu, ale asi půjdeme na Argentavise. Jsem si teď všiml, že můžu pod vodou ničit ty rostliny. To je dobrý. Jinak ještě potřebujeme najít maso z ryb, rybí maso, no ryby, aby jsme mohli natrénovat Baryonyxe, on jí totiž jenom ryby, no na ochočení, pak myslím si, že už jí maso, ale to si nejsem jistý. Dobře, máme tu rybu, že to zabijem, tak dobře, dobrý, vytěžíme to asi trumpáčem bych to viděl. Nebo mečem? Ne, trumpáč, meč dává strašně málo. A dáme to Baryonyxovi, já tady budu chytat ryby a my se uvidíme, až ať Baryonyx bude ochočený. A nebo Therizinosaurus, uvidíme, co bude dřív. Tak lidi, Baryonyx je ochočený a teď už jenom Therizinosaurus, na kterýho si chvilku budeme muset počkat, protože ten je o něco delší na ochočování, i v původní hře to trvalo déle, takže tohle bude ještě chvilku trvat. Protože doopravdy, když se na to podíváme, tak jsme na začátku toho ochočování. Hodně na začátku. Tak lidi, už by to mělo být. Mezitím vám chci poděkovat za 100 odběratelů. Strašně vám moc děkuju. A doufám, že se vám moje tvorba líbí. Pokud chcete něco zlepšit, co by se mohlo zlepšit, tak mi napište, já to ocením. A už tady máme Therizinosaura. Jestli víte názvy pro dinosaury, tak je pište, já za ně budu rád, já nevím, jak je pojmenovat, takže je nechávám originální názvy, je to přijatelý dobrý, prostě Therizinosaurus je Therizinosaurus, ale pokud víte, jak někoho pojmenovat, tak rád to tak pojmenuji. Tohle bude jinak hodně kratší video, nebude to nic dlouhého, já jsem chtěl, aby taky vyšlo nějaký video, kde ochočíme něco klasického, něco ne z módu, protože teďka doopravdy každý díl vyšlo něco z módu. A klasické ochočování vlastně ani nebylo, se dá říct. Vždycky jsem ochočil něco z módu, protože prostě módy mi se strašně líbí. Já jsem módy nikdy nemohl hrát a to, že jsou v novém arku, je pro mě dost jako super. Ale jako taky bych chci ochočovat klasické dinosaury. Takže proto vlastně vyšlo tohle video. A Baryonyxe budeme potřebovat do jeskyň, do těch vodních a teď i do těch obyčejných, třeba do té, která je tady nedaleko od nás a Therizinosaura na těžbu. Lidi, tohle už bude všechno, tohle bude doopravdy krátké video, my se uvidíme u příštího videa a čau.